Ahoj, dámy a pánové, já vás vítám u druhého dílu pokračování naší série ze hry Detroit Become Human. Naposledy jsme se seznámili s Markusem, což byl takový záhadný android, vlastně zatím nevíme, o co mu jde. Byli jsme s ním splnit jednoduchý úkol, kdy jsme vyzvedli nějaký barvy z obchodu. Seznámili jsme se s Karou, což je androidka, kterou si vyzvedl v obchodě její bývalý nebo její majitel, tak. A hráli jsme za policejního androida Conora, myslím, že je Conora, a vyřešili jsme úspěšně, nebo úspěšně pro nás, to vyjednávání na střeše. Pokud vám něco uniklo, určitě si pusťte ten první díl, protože ten byl určitě taky fajn a dneska budeme pokračovat dál, uvidíme, co si pro nás výváři připravili. Vlastně ještě jsme nehráli úplně za tu Karu, takže počítám, že budeme pokračovat v jejím příběhu. A vypadá to tak, že asi opravdu jo. Tak, jsme na místě asi. Aha, jo. Jít za to jdem. No jasně. You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess. You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now? Alice! Alice! Oh, there you are. That's Alice. You look after her. Homework, bath, all that crap. Got it? Yes. Okay. Get started down here, then you do upstairs. R2. Oh. Pozbírat odpadky. Pozbírat nádobí, zapnout vysavač, zkontrolovat zadní dvorek. OK. Takže máme tady toho opravdu co na práci. Je tady teda pěkný bordel. Mohli bychom uklidit tady krabice od pici. OK, anebo ne? Aha, jo. Takže budeme muset asi vzít košík. Naházíme to do koše. Ja. Maybe. Depends on what you need. Tak, vyneseme ten bordel. Credit card. Oh. Oh, vypadá to, že to má trochu problémy s placením účtu. Ale pořád má dost peněz na to provozovat androida, který mu uklízí po bytě, což je zajímavý. Dobře, takže budeme se dál věnovat našemu úkolu, což je
uklízení domu. Tyhle příšerný barabizně. Mám je dělat na dvorku něco, že jo? Tady to vypadá akorát to prádlo asi. Tak jo, pozbíráme prádlo, zatím jako taky běžné věci. Ale to nevypadá, že by si s náma chtěla povídat. OK. Zatím asi kamarádi nebudem. Přeprat prádlo. Položit. Ale, co pak to tu máme? Co to, kruci? Rudý led? Oops. To vypadá nějaký. Oh. You shouldn't mess around with my stuff. It makes me nervous. I'm sorry, Don. You stay the fuck out of my business unless you want to piss me off. You want to piss me off? No, Don. Hele, kámo, tak si to prostě schováme někam jinam, ty vole. Já jsem potřeboval akorát vyprat. OK, ne každý hold musí mít. Nebo může mít. Fajn majitele. To je myčka. Aha, nefunguje. Cože? Je takhle. To dík už si to tady dává. Hoho. Out of the way for fuck's sake. I'm sorry, Todd. It won't happen again. Počkat, a něco šlo. Jo. OK. Nás úplně nezajímá. No ta kamera občas jako není úplně příjemná na to ovládání. Tady šlo něco sebrat, ale kurva. Aha. Vlastně tak napadá, že my jsme sebrali prádlo ze šňůry a dali jsme ho do pračky. Reagovat opakovaným přetažením. Aha.
zemřela. OK. Ty vole, jak dlouho tady budu mít nádobí? Kara! Yes, Todd? Bring me a cold beer! Right away. Jedno pivko. Už se to nese. Co ještě? Jo, zapnu vysavač. No, vysavač mám docela pěkný. You better stop that right now! Why is she always pushing me? Always pushing. Články lze přečíst v sekci bonusů. Fíha. No, to vypadá, že tady bychom si mohli docela dlouho číst. No, OK. A ještě něco teda? Ohlásit se? To dově. To prádlo se nám vlastně vypralo, že jo? Bo ne? Ne, OK. Tak tady nemůžeme už asi udělat nic. Takže ohlásíme se Todovi a půjdeme pokračovat nahoru. I've made a good start down here. I'll head upstairs. Do what you have to do, but stop bothering me. To je teda příjemný chlápek. Jo, já budu zase bojovat s kamerou chvilku. Tak, povede se mi dokonce víc chody nakonec. Klidně nepořádně vyvětrat místnost. Počkej, co je L2 zase? Zase nějaký účty. No, to vypadalo, že to Karu trochu vytočilo. Neplacení účtů. To je zase ten samý časopis, ne? Ne, to je jiný. No, tak jo. Nejsme úplně čtenářský typ. Antidepresivum. Ups. Dialog či činnost může a? Aha, aha.
Tak. Uklizeno, kámo. Počkej. Ještě můžem uklízet. Debate rages as to whether the change would lead to more exciting matches or be the first step in making human players obsolete. Another 225,000 jobs were lost from the US economy in October, according to the Department of Labor, bringing the unemployment figure up to 37.3% nezaměstnanost. To je slušný. President Warren spoke today at the opening of a new CyberLife plant near Milwaukee. At the event, the president again praised CyberLife's role in the exceptional performance of the U.S. economy. She further announced the Department of Defense will acquire 200,000 Android combat units as part of her increased military spending. Watch it. Hello. To je hulvát. I just want to tidy up your room a little. I only need 2 minutes. Is that okay, Alice? Dobrá holka. Alice in Wonderland. Of course. Co? Seems you like reading. Co taky jinýho jí zbývá tady v tom díře? Tak, ještě něco? I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again. Your father said you chose my name. Kara. It's nice. How did you choose it? What about your mother? Will she be home soon? Myslím, že ne, ale... You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me. Co to je? OK. Mrkneme se. Co to tady máme za poklad? Mm.
vypadá, že to je trochu větší hovado, než jsme si původně asi mysleli. Budeme doufat, že nám zase neurve ruku. Aha. OK, já vytřem podlahu a tím bychom to měli snad hotový, ne? No. Tak. No, to bylo asi všechno. What are you doing? I'm playing. You're playing. I know what you're thinking. You think your dad's a lowlife, huh? Fucking loser. Can't get a job, take care of his family. Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up! I know what you think of me. You hate me. You hate me, don't you? Say it! You hate me! What am I doing? I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry. You know I love you, don't you? You know I love you. Wow, jsme to udělali všechno, jako jo. Jo, fakt že jo. Která najde unikovou cestu a kara vidí zbraň. Paráda. No, dámy a pánové, tak máme zase další kapitolu. Vypadá to, že Todd bude, není úplně jako vzorný otec, ale... asi kvůli okolnostem se z něj stalo takovýhle hovado. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Jo, takže to vypadá zase na Markuse. Asi doručíme konečně ten balíček. Vítej doma, Markusy? Takhle se zdraví Android, když přijde do baráku. Starat se o Karla, probudit Karla v horním patře. OK. Nevypadá jako živý ptáci, ne? Ale jsou? Ne. To jsou androidi ptáci. Bezúdržbový domácí mazlíček. OK. Moment, já se můžu podívat do zrcadla. Nevím, jestli to mělo nějaký význam, ale... člověk nikdy neví. Asi půjdeme rovnou nahoru.
I když dole jsou taky nějaký dveře, tam byla taky možná nějaká místnost. Máme tady nějaký eskalátor, to vypadá, že Karl je nějaký celkem asi úspěšný umělec. Ale asi i mobilní. A nebo už hodně starý, uvidíme. Wow. Soukromý muzeum. Good morning, Carl. Good morning. It's 10 a.m. The weather is partly cloudy, 54 degrees, 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers. It sounds like a good day to spend in bed. I did go to pick up the paint that you ordered. Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and me, right, Marcus? You never forget anything. Ne, to je výhoda Androidu, no. Show me your arm, please, Carl. No. Carl. Thank you. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Humans are such a fragile machine. They break down so quickly. All this effort to keep them going. Hey, what happened to your clothes? Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl. What a bunch of idiots. They think they can stop progress by roughing up a few androids. I hope they didn't harm you. Oh, no, no. They just pushed me around, Carl. I'm fine. Okay. I'll take you to the bathroom now. Oh. Anything special on the agenda today? Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art. Mm. The gallery director left 4 messages asking to confirm your attendance. Hmm. I haven't decided yet. We'll see about that later. Okay. What else? Just your usual fan mail. I've already answered. Hmm. Any news from Leo? No, Carl. I can call him if you like. No. No, don't bother. I'm starving. Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like them. Thank you, Marcus. You're welcome. Takže budeme vařit snídaní? To už jsme dlouho ve hře nedělali. Jo, už je to hotový asi.
Thank you, Marcus. Television. Why don't you find something to do while I finish my breakfast? Sure. Hmm? Okay, Carl. Najdi si zábavu? Okej, okay, anebo práci, dobře. Quantic Deluxe. No. Ale to bychom mohli uklidit, ne? Tak ne? Television off. Mankind is so depressing. Nothing but greed, stupidity, and violence. 5,000 years of civilization just to get to where we are. No, na tom něco bude. Tohle by asi stálo za to si přečíst. Že určitě klidně si hoďte nějakou pauzu a přečtěte si, proč Rusko touží po Arktidě. Na Titanu našli život. No, zajímavý. No a mě by zajímalo, co tady kruci můžu ještě dělat. A my na to jsme koukali. A tady už nic nevidím. Já jsem špatný android. Já nevím, co mám dělat, když se mám bavit. Tam nemůžu? Kruci. Já můžu hrát na to piano? OK. Uvidíme, jak dobře umí ten android na piano. Nadějně. Nevím sice, jestli to dělám dobře, ale hraju. To je nářez, kámo, pojď. Tempo pěkně.
Jak je to dlouhý. Musíme to dohrát pěkně rychle. Tak co, dědo? Something has changed in the way you play. Yeah. Sometimes I think you have more humanity than most humans. One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you are and want to become. This world doesn't like those who are different, Marcus. Don't let anyone tell you who you should be. Let's go to the studio. Okay. Wow. A k tomu říkám luxusní ateliér. Let's see where we left off. Remove the sheet. Nice. Jo, Karl je trochu jiná úroveň, ty vole, majitele, než je Todd. Dobrý, já bych chtěl uklízet. Tady už není co uklízet. Aba jo. Něco se to najde. So, what's your verdict, Marcus? Yes, there is something about it. Hmm. Something I can't quite define. I guess I like it. The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes. Carl. But enough about me. Let's see if you have any talent. Give it a try. Try painting something. Paint? What would I... Painting what? Anything you want. Give it a try. No, jestli mi to půjde stejně jako hraní na piano, tak nezaručuju výsledek. Najít téma pro obraz. Namalujem sochu. Je tady ještě něco jiného, ne?
Musel dobrý, ne? That is a perfect copy of reality. The painting is not about replicating the world, it's about interpreting and improving on it, showing something you see. Carl, I don't think I can do that. It's not in my program. I... Go on, go, try it. Grab that canvas. Do something for me. Close your eyes. Close your eyes. Trust me. Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas. Identita? To jsem zvědavý, co z tohohle vyleze. Tak kdo? Hey, Dad. Leo. I didn't hear you come in. Oh, I was in the neighborhood. I thought I'd stop by. It's been a while, right? You all right? You don't look so good. Oh, yeah, yeah, I'm fine. Hey, listen, I need some cash, Dad. Again? What happened to the money I just gave you? It just goes, you know? Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you? No. No, no, I swear, it's not that. No, don't lie to me, Leo. What difference does it make? I just need some cash, that's all. Sorry. The answer's no. What? Why? You know why. Yeah, yeah, I think I do know why. You'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's it got that I don't? Smarter, more obedient, not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine! Leo, that's enough. Enough. You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. You never loved me. Povedený senátor. OK, tak to by bylo všechno. K téhle kapitolce. No, opět jsme to prošli toho dost, ale byly tady určitě ještě možnosti. Jo, jo, díky tomu, že jsme nakreslili určitý obraz a ty aktivity, no, jsme si vybrali hraní na piano. No, já si myslím, že to by pro tenhle díl stačilo, jsme si prošli další kapitolu, zahráli jsme si Zakaru, zahráli jsme další kousek tady za Markuse a myslím, že teď by bylo úplně nejvhodnější to ukončit a v příštím díle se zase budeme věnovat dalším příběhům, možná se vrátíme zase
k tomu policejnímu androidovi, a protože to by logicky asi mohlo navazovat, že jo, jako další kousek příběhu. A já doufám, že se nám to video líbilo, nebylo moc upovídaný, ono jako občas je i škoda do toho mluvit, protože ten příběh je celkem zajímavý a ty postavy jsou určitě dost charismatický na to, aby se na to dalo jenom koukat. Já doufám, že vám tenhle ten styl nevadí. Určitě napište do komentářů, pokud máte něco na srdci. Určitě mrkněte i do popisku pod videem, kde najdete odkazy na nějaké další moje série nebo videa a kde se dozvíte určitě nějaké další informace. A kde najdete určitě i odkaz na moji facebookovou stránku, kterou můžete také klidně sledovat, abyste se dozvěděli o nových videích a o novém dění na mém kanále. A to už by bylo pro dnes všechno, já se s váma loučím, do příště moc neblbněte, mějte se krásně a příště zase na viděnou. Takže čus.